Na Podzámecké nivě v Třebíči jsou již v provozu nové toalety. Nahradily desítky let staré a nevyhovující, které byly v Unimobuňce. Nové toalety jsou obložené modřínovým dřevem. V rámci Podzámecké nivy jsme dlouho řešili, jak vyřešit sociální zázemí, protože zde pořadatelé akcí si stěžovali na to, že záchody neodpovídaly tomu, co by mělo být standardní v 21. století. Bohužel ty provizorní záchody, které tady byly v minulosti postaveny, neuspokojovali památkáře, nechtěli památkáři na jejich místě stavět nic nového. My jsme se domluvili s tělovýchovnou jednotou Třebíč jako majitelem tenisových kurtů, že využijeme tenisového kurtu a zázemí, které u toho je, že vybudujeme toalety v tom místě. Domluvili jsme se i s památkáři, jak by měli vizuálně vypadat, aby nerušili okolí právě pod památkou UNESCO, a výsledek je tady. Máme vybudované sociální zázemí, které je důstojným zázemím pro pořádání kulturních akcí, a ty staré nevzhledné záchody byly odstraněny, to jejich místo zatravněno, a dál už pod památkou UNESCO, pod bazilikou svatého Prokopa, nic tak ohýzného nebude. Nové sociální zařízení bude využíváno při pořádání kulturních a společenských akcí na Podzámecké nivě a také jako veřejné toalety. Stavbu toalet město částečně zainvestovalo ze svého rozpočtu a na další část získalo dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj.